Dámy a pánové, naším dalším hostem je Cecílie Jílková. Cecílie Jílková sama píše, její pan otec byl Ludvík Vaculík, její maminka spisovatelka Lenka Procházková, její dědeček, spisovatel a autor, slavný pan Procházka. Jako je to úplně zaspisovatelovaný u vás? Je, a to jste ještě zapomněl na tetu. Na tetu ještě, ano. No, a pak jsou tam taky nějaký režiséři a tak. Já vím, mě se to plete u vás všechno, až jste se všichni taky trochu podobný. No, fakt, no. A není to jednoduchý se v tom orientovat, tak se omlouvám za případné překlepy. Mm-hmm. Ale vy teďko jste se jaksi ohromně zabydlela tady v té oblasti, najím se a zhubnu, jak tam čtu teďko, ale... Jo, a já jsem vám to zapomněla dát, já jsem vám to přinesla, ale... No, proto na to upozorňuji decentně. Ale když... Říkám, ona to má, nedá to. Já jsem vás nechtěla urazit. Jako či? Abyste si to nevzal osobně, protože vy jste ve formě. No ne, ale já si říkám, tak ona to má s sebou, snad mi to nedá, nebo co? No já, to je taky, já jsem taková pomalejší, já jsem omlouvám. No, ale vy jste předtím psala jiný věci a dělala ledacos, ale v tomhle jste se nějak hodně našla, že jo? No, tak protože já jsem jako posedlá jídlem od malička. To já taky, já jim každých pár hodin. No, a já jsem jako měla docela problém právě celý život jako s váhou a pak, když se mi podařilo teda to nějak jako rozlousknout tu problematiku, tak mě to tak jako hrozně začalo bavit, se věnovat tomu jídlu. A vy jste byla jako někdy tlustá, jo? No, docela jo, tak jo. Měla jsem 85 kilo, tak to je takový, jako, že není to úplně jako, že 100, ale taky to není jako úplně 50, takže tak. Takhle, já vím, kolik je 85, ale... Jako děkuju, že jste mě zhruba zorientovala, že jste mezi 50 a 100, ale... Matematika mi jde. No ne, ale tak ono záleží taky, kolik měříte s dovolením a jak máte, já mám třeba strašně těžký kosti. Já strašně, já mě... jsem plná kostí. Já taky, u mě většina váhy jsou kosti. Ano, přesně tak, no. Já jsem kůže a kousek masa, kosta kůže, bohužel ty kosti vážejí strašně a na tom kousek kůže. No a představte si, že já jsem 25 kilo kostí zhubla. 25. A jak bych teda měl já jíst podle vás, abych jako netloustnul, ale najet se? Mě zaujalo, že vy říkáte, najím se a zhubnu. No to fakt, no. No tak to mě zajímá, já velmi rád se najím. Já se taky strašně ráda najím. No tak to záleží na tom, co rád jíte, protože samozřejmě... Všechno. No tak to je perfektní, tak to je úplně skvělý. No tak a co třeba jako jíte ráno, když se probudíte? Cokoliv najdu. Takže jste sběrač. No ne, já jsem lovec, ale bohužel... Ale uzavřený to, jako no. Pokud nejsem kanibal, tak není co jíst u nás. Ano. Takhle, teďko jsem si koupil ten stůl, teď si dělám vajíčka. No, tak ale ono zbyt. Tak po roce už máte těch vajec dost. No, musíte to trošku střídat. Každý den ty vejce, hele, já už si říkám, já jako nejsem z vás odvázaný, no ale... A mám ten stůl jak pípa, znáte to? To snad není závadný, ne? Jako mikrovlnka? Ne, ne, takové, jak tam dáte tu odměrku a on to pak pípá, že už je to na měko. Ne, tak to vůbec neznám, to je zajímavý. A jako to mám stát u kastrolu s budíkem, nebo co? Ne, já prostě jako to dám do kastrolu, odejdu a pak přijdu a říkám si, to už tak asi jako jo, bude. Jo, tak to já nemůžu. To já přijdu, já nemám nikdy pocit, že už to je. Jo, no tak... Já bych čekal, dokud ty vejce nepřijdou za mnou. No, ahoj, my už jsme hotoví, Hondo. Oni vařený už ne, no. No, ale tak vajíčka třeba ráno. Vajíčka, to je super. Jo. Já si myslím, že to je jako dobrý pro chlapa k snídani a jako i pro mnohý ženský. A k tomu třeba jako nějaká zelenina, co třeba fazole, chutnají vám fazole? Moc ne. Moc ne. Zeleninu teda jíte? Jakou? No, jakou? No ne, tak musíte říct, co je zelenina, já vám řeknu, stojím. Zelenina není ovoce, to znamená, většinou to není moc sladký, ale je to teda jako... Někdy je hnusná, že jo, zelenina? No, právě. Taková pracovní, ona je taková jako když nic není, tak je zelenina, no. No a teď ty další jídla třeba. Teď musí být svačina.
Protože musí totiž, být, jo. Jinak budete vzteklej, protože vy jste ano, evidentně hypoglykemik. Vy jste hypoglykemik. Vypadá, že jste se mnou taky žila. Hypoglykemik. Já to znám. A vy jste taky hypo... Ano. To je hypoglykemik, ten nevzteklej no, bez jídla? Ano, ano, to je. A my no, ale jsme já jsem těžký hypoglykemik. Ale my jsme chudáci, to je nemoc, jo. To je, my nejsme jako nepříjemní lidi. Já bych vraždil, když jsem hladový. No, no, ale to je nemoc. Musí být na vás hodný a jako odpouštět vám to, protože vy. A máte to, co já, že jste tak uražená, že už na otázku, jestli máte hlad, říkáte, že ne? Ano, protože já si říkám, to jako, to si dělají legraci, že teď ještě mě budou jako poučovat, že se mám jako najíst. Jo? No, takže já jako jsem říkám, uran. Ne, já nemám hlad. No taky, já taky, ne, nemám hlad. A říkám si, co asi mám? Ne, tak to mám tuhle nemoc těžkou hnusnou. A to má, představte si, jako většina mých klientů, protože tyhle ty lidi jsou hrozní chudáci, že když jim jako klesne hodně cukr, tak oni pak sežerou, na co přijdou. No, takže... no já si dosypu bombonama, mě to jednou. No ale vy jste na tom ještě dobře, jako to jako na vás to není vidět, ale pak jako opravdu jsou prostě případy. Ne, já se krotím, jako, ale víte, no, co ale já mám. Kolik vás to stojí? No takhle, přesně. No. Já pak jenom sedím a čekám na jídlo. A říkám si, nejím, pořád ještě nejím. Už za hodinu budu, ale ještě nejím. No to ano. Ale to no. Jako, to není život. A to má fakt jako hodně lidí. Hodně a já už to lidí. Právě poznám, že říkám, ten je nějaký nevrlej. A říkám, hele, jako nechceš se ty najíst. No to tak, u nás doma no. Taky, no. To já jenom odpovím, ty máš hlad? No. Já tak jenom hodím hlavou, jako. Ale ono to začíná hrozně plíživě. To jako já nejdřív nevím, že mám hlad. Já nejdřív jsem taková myška, taková tichá. A je to takový jako, že nic, jedeme autem, já se tak jako přestanu mluvit a tak jako ano, si poslouchám písničky v rádiu. A jako přítel říká, hele, nechceš se ty najíst? A já, ne, tak já si myslím jako, že ještě ne. A pak jako začne taková svalová slabost, pak začne trošku jako zimnice, pak mě poleje pot, takovej smrtelný. A pak mu rovnou řeknete, rozejdeme se. Ano, ano, ne, vlastně ne teda. Pro naprosté nepochopení. No a pak už teda jako opravdu, už se stalo jako, že mě vedl mě z toho auta do restaurace a už jsem nemohla chodit. A dostanete někdy klepotici? Já dostanu někdy takovou tu úplně rychle Tatranku. Ano. Máte to? Ano, mám. To já někdy do... Tatranka! To je hrozný. Je. Ale to vypadá, že umřu, když tam nic nebude. Ale vy byste byl schopný i umřít pak po nějaký době. Že jo? No jasně, takže vy bojujete o život a to je potřeba pochopit a proto na vás všichni musí být hodný a dávat vám jídlo. No ale vy jste první člověk, který ty dietě fakt rozumí. Já. Tak k obědu mám jí teda hodně zeleniny. Ne. Málo těch hydrátů, nebo co jste to říkala, sacharidů. Ne. K obědu si dejte klidně třeba nějaký kvalitní maso, nebo to něco. Si dávám kvalitní ano, maso. K tomu si dejte si tam tu sacharidovou přílohu, ale tak jako Francouzi dávají třeba 3 ty brambory, ne 30, jo. To jsem dělal dřív, že jsem žral do foroty. No a já vám rozumím, to protože vám já jsem chtěl být dlouho najedené, no, jako. Dlouho živej jste já jsem chtěl si říkal taky, no a taky jsem si říkal, po chvíli bude další jídlo, že jo. No to právě. A se narval, no. Aby byl dlouho pokoj. A, ano, a to vám ten nedělám. Mozek říká, to je prostě půd sebezáchovy jako toho metabolismu. No. To znamená ano. A já teda dneska jdu z hospody, už mám lehký hlad někdy. No, ale no. Nervu se tolik. No, takže mám si dát takhle míň těch sacharidů. Ano. Dobrý maso kvalitní. A nějakou tu zeleninu, která klidně může být třeba pečená, nebo jako nějak teplně upravená, nebo grilovaná, aby ano, teda to bylo jako požívatelné. Ano, to si dám jako přílohu, grilovanou no, zeleninu. No a ta příloha by měla být taková jako by trošičku jako větší, jako přes půl talíře, no. Jako přes půl talíře, že budu hrabat v celeru a tam hledat maso, jo? Ano, ale nemusí to být celer. Můžou to být třeba ty rajčata. A ono celer je jako necivilizovaný, promiňte, jako... Mně taky celer nechutná, no. Papriky jsou docela dobrý. No, tak tam můžou být papriky, třeba pečený, no, grilovaný. Cibule je taky taková naho... No, já, no, ano. To ještě je to. A celer, cibule, to nechci jako moc to... Mně to přijde, že to je jako do země, nebo co, že to vůbec... Nemá být data. No, tak to máme v oběd. Ještě večeři mě řekněte.
Večeři, no tak třeba... Jak pohodlně hubnou v létě, to je dobrý. No. Tak večeři, a co třeba nějaký teda luštěniny, jako to vám nechutná, jako jo? Třeba nějaký jako jiný luštěniny, fazole nemáte rád. Vy furt taky čočka, prudíte s tímhletím... Čočka, vejce. Vejce jo, sám řekl, že mám ráno, nebo už rád dvakrát denně vejce. Ne, to ne. To jenom v případě, že jste ráno. Fazole jste mě rvala už do rána, teď mi dáváte na noc. No. Ne. Na noc to není dobrý, ty fazole. Já bych vám je nedala. A jo. Čočku teda. To já nemám mě. Svůj pokoj jako. Ne. No. Dobře, a takže žádný luštěniny, jako ne. No nabídněte něco teda. No já jsem říkala jako čočku třeba. Čočku nebudu večer se s tímto. To je takový hnusný taky. Cizrna. Cizrna? To nevíte, co je, nic. To je nějaký pohádkový. To nic, to nic. Princezna má cizrna nebo co? Cizrna? Princezna s cizrnem na čele, ale... To jsou třeba... nějaký zrna jako cizelovaný? Nebo... To je, jako vypadá to jako zrna, no, ale je to dobrý. Jo, že bych si zobal jako zobáčkem. A nejedzte někdy humus? Já vím, humus to... mám rád. No vidíte to. Tak... Humus mám rád. A to je cizrna. Humus je humus no. A není cizrna. No, ale je, jako je cizrna. Tak to byste třeba mohl večer. To byste mohl večer. No večer já jim humus rád... mám, pokud no. Tam nezasáhne partnerka. Ano, tak... Musíte mít oddělení, jo? Tady je moje prostě, jo? A tam jsou moje věci a na ty se nesmí sahat a tam je zbytek rodiny. Takhle si to udějte v lednici. Nebo to můžu dělat, jim je to jedno. To jsou jo. Útoční typy, hele, a... No jo, vy jste na konci potravního řetězce, tak vy jste strašný chudá. Já jsem na konci... My máme zvláštní věc takovou, to jsem se chtěla zeptat, jestli nevíte, co to je. Ivanka chce všechno vytřít. Jakože dojídat zbytky, vytírat nebo vytírat... No teď jako... už je ve fázi, že by vytírala i po cizích, si myslím, ale... začínala tím, že to svoje jídlo chce dovytřít. Pak začala říkat, ať já to taky vytřu. A já jsem říkal, já to vytřu, kdy já budu chtít. Ona říká, tak já ti to vytřu. A vytře to a sní to. A teď už mám pocit, že v restauraci kouká, kdo nemá vytřeno. Ale nevíte, co to je za poruchu. Nevíte, co to je, tenhle ty výtěry, co to je za poruchu? Ne, já jsem vždycky jenom slyšela, že herci jsou hladoví, no tak já ne, tohle není, tohle je něco s úklidem asi. Jako, můžu ale my vracíme nádobí v restauraci, že tak čistý nám to nepřinesli. No. Tak to bude nějaká neurózka, taková lehká neurózka, jenom. No. Tady je ta snídaně, co jste mi doporučovala, volský voko. Žitnej chleba, fazole. No, ty fazole, to? Tyhle, když jsou a teplý, jak je to no, docela dobrý. No to jsem myslela tyhle, v tom tomatě, jako jo. No to dávají v Anglii, to mají. No, ráno. Anglická snídaně, tak se, a tady máte ten džusík. Co jabko? Jabko můžu kdykoliv? Ano, v podstatě jakýkoliv ovoce můžete kdykoliv. Jako, když bych to říkala ženský, tak jí řeknu třeba večer, ať jí víc té zeleniny než to ovoce, ale u chlapa si to jako... A proč? No, protože máme nižší jako metabolismus a u nás, když by to jako byl večer, ta sacharidová potrava, což je ovoce taky, tak se to jako nestihne třeba ta energie už spálit do spánku a pak se třeba hubne hůř. Ale u chlapa to nehrozí většinou. Dobře, a já když třeba to pomalu spaluju, tak můžu to vylepšit tím, že budu spát díl? Ale jo, ale jo. Větší čas na spalování. Protože totiž ve spánku se hubne. To jo, je, ano. Ale někdo vždycky říká, kdo spí, ten jí. No, to nevím, kdo vymyslel, to je pěkná kravina. Jakože, no já vím, no, ale já tomu moc nevěřím. Jako, kdo spí, ten fakt pálí energii, protože to tělo jako ve spánku taky pracuje. Jo, a docela hodně se jako hubne, když se spí hodně. Jo. No, proto já musím furt spát. To já nevím. Čili no. Já bych se mohl prochrápat do štíhlosti. No. No to vám, no s váma tady je ta, to je úplně jiný život. No. Tak to se těším a myslím, že nejen já. Cecílie Jílková. Dámy a pánové, já vám děkuji za pozornost, těším se s vámi za týden na shledanou, buď tady v divadle Archa nebo u televizních obrazovek a mějte se krásně.